druhá část od balíčku od Lopasy Dany. Takže posledně jsme skončili u desítky, takže jdem na ňu. Takže jdeme rozbalit. Jsou to gumičky. Je to nějaká? Ne. A teď to bude pláhanky a to bude kluky. Ale to fakt bude pro holky. Vy to vidíte jak takovou hodně fialovou, ale ono to je i taková jako růžová. Ale to vidíte hezky. Akorát ty vidíte se zvlášť. Toto gumička. Už rozbalovali jsme desítku a teď dvanáctka, no to je jenom to. Jedenáctky to tu je, jsem se teďka podíval. No nevá, takže jdem na tu jedenáctku. Jo. A jak cítím nahmat, tak to je něco tvrdýho, tak se pojďte se mnou přek. Je, to z toho dřeva vlastně. Tady pro vlastně Eli spali srdíčko. A tady od Lobo se Dany TV, tady máte napsaný její kanál. Je hezky. Ona to úplně zapomněla, že mi to tam dávala. Na památku. Tak jdem na tu dvanáctku. Dvanáctka! Tady jsou magnetky vlastně. Jsou různý magnetky. Jo! Různý magnetky! Tak jdem na tu třináctku. Která je tady? Tak jdem na ňu. Tacké taková zahoubička, když jsem za to byla, tak jsem to ještě hrála. Až jde s vámi tady, ne, už to ty kuličky. Tak to je všechno skoro, ale tu je vlajka. Její na památku taky. A jdeme na ten bonus. Tu je vlastně takto. Takže jdem na něho. To vám musím ukázat, jak to rozbaluju. Dobrý, dokázala jsem to. Už jsem to možná rychle, ale to vůbec nevadí. No jestli je tady něco ještě, nevadí. Rozbalíme toto. Bonus. Kdyby něco tak... Tady je napsáno ten bonus. A tady to ještě v jednom kapesníku, jo? I tu máme bonus! Ty diamanty jsem chtěla. Je na jeden film. Aby mi je dal. Ale stejně mi dal do balíčku. Takže je tu žlutý, takový zlatý, růžový, červený, ještě to měl být modrý. Zelený, průhledný a modrý. A potom vám to ukážu. Potom to je hrozda s bobříkem. A to je to širostobilý. A potom tu je. To ne, to ten druhý kamarád. Nemo! Ty jsi to měla hledat s Nemo. Je moc chytný, ale tam se to nebude zakrabavit. Ale trošku se to zaseklo. Dobrý. A to je super. A tady už nic nebude. Ještě jako jen abyste věděli, jaký tu mám bordel, jo?